Udělal dobrý dojem, a protože ten po té sezóně se byl vyměněný, což tak jako nezní úplně dobře, ale... Nezní to dobře. Když si vemeš, ale za koho se byl vyměněný? No, já vím, no. A ty jsi byl vyměněný za Chrise Prongera, samozřejmě ten balíček byl trochu větší. No, byl. Hlavní kus, který šel, že jo? No. A jaký jsi měl pocity v té době? Převažilo v tobě jakoby to negativní, jako tyjo, oni mě nechtějí, nebo to pozitivní, tyjo, Edmont mě chce a dal za mě Prongera. Hele, začnu ještě jednou historkou takovou. On, když mi to volal, Brian Burke, že mě vyměnili, tak já jsem byl zrovna v baru. Počkej, promiň. Takže Burke tě draftoval do Anaheimu a pak si tě vzal do Calgary. Burke, já jsem byl draftovaný jiným manažerem. Burke tam pak přišel v průběhu sezony. Já jsem s ním měl výbornou konverzaci, on říká, oni mě ještě zvolili jako top prospektem celý organizace a to už tam Burke byl. On říká, jo, hele, příští sezonu už ti dáme, když se nestane nic výjimečného, dáme ti prostě šanci, jako líbil se s nám, měl si dobrý progres. No a teďka jsem přijel, to už byl Burke, to byl ten exit meeting. No, jel jsem do Čech, že jo, během... A v Čechách už jako jsem začal trénovat na další sezonu, no a do toho mi volá Brian Burke zase. Kde seš? Já říkám, no, zrovna jsem byl venku, vidět někde, no jasně, ne. Single bar podle mě v Liberci, no. No dobrý, tak už jsem byl trošku nakouřenej, viď, a no jdi někam, vole, kde je trošku ticho, no, tak já tam tak jsem, no hele, vytradovali jsme tě, jo, za Chrise Prongera. Ty vole, cože? No počkej, ty vole, ten balíček těch hráčů je větší. Ty vole, a já jsem začal řvát, ne? Říkám, vyměnili mě za Chrise Prongera, ne? Tak on pojď, vole, drž hubu a nech mě to dopovědět, ty vole. No, tak dobrý, tak pak mi to řek, ne? Tak říká, hele, tak jsi venku dobrý, ty vole, tak to doslav, nebo to, a já ti zavolám zítra. No, tak mi zavolal zítra, to už jsem byl střízlivý úplně, ne? To jsem úplně, jako už v té době jsem vystřízlivý, ale už říkám, ty vole. No ale, jako šok to pro mě byl, ale když si uvědomíš, já jsem se s ním bavil několikrát s Brian Burkem, on ti vždycky říká, my se známe doteď, jako on byl pak i v Calgary, pak za mě právě vytradoval do Calgary. No, a to mi řekl, že prostě já jsem tě chtěl mít v tomhle týmu, ale já jsem tě chtěl mít v tom týmu, akorát, že tohle, když se ti naskytne, tak ty musíš jedna z té business stránky a musí, ty vole, máš Chrise Prongera. Ty vole, pro mě Chris Pronger je jeden z nejlepších v historii a pak s ním vyhráli Stanley Cup, že jo, samozřejmě, Anaheim. A prostě to musíš udělat takovejhle trade. No ale v té době, jako když mě tradeoval, tak já jsem si taky říkal, ty vole, tak jako dobrý, tak to prospekt, jako dobrý, už jsem měl našlám to Anaheim, teďka půjdu někam, ty vole, kde to vůbec neznám, kde oni mě moc neznají, ty vole, jako budu mít tu samou šanci se dostat taky do NHL, nebo ne, no, ale tím, že seš jako vyměněný za takovýho hráče, tak zase na tu organizaci si myslím, že je trošku tlak, aby ti dali nějaký prostor, a oni mi ten prostor dali a já jsem pak začal hrát hned ten další rok, jakoby za Edmonton, no. Trochu škoda, že tě to odsoudilo z pláží v Kalifornii do zimy v Kanadě. No to jo, no. Jako, měl jsem tam dva dobrý kempy, no, na Huntington Beach, jako. Nebudu říkat, že se mi tam nelíbilo, ale jako, hele, jako všechno špatný, jak něčemu dobrý a... Tam zahraješ na dovolenou, ne? No přesně tak. Teďka jsem si viděl nějaký peníze, tak si můžu dovolit si tam zahraješ na dovolenou aspoň, no. Ale,